Podepiš to. Jestli to nepodepíšeš, tak tě uškrtím. Zkus to. Tak pojď sem. Hergo, dětku, ty máš ještě sílu. To ještě nic není. Ty dávej pozor. Sičáku. Jenom tě tohle naučil. Takhle přece škrtil Macháně. Nývlt. Macháně. Ty kluku. Jak dlouho dvojíčíš? Od loňska. Já už 2 roky. A co Fuka? Ten si to asi odkroutí celý. Chudák, není nikomu podobnej.